Krásné páteční dopoledne od mikrofonu Radiožurnál Sport vám přeje Katka Nojmanová. Cyklistika je bez sporu krásný sport, pro někoho je to doslova jeho život, pro někoho s nadsázkou řečeno náboženství. Nemáme mnoho cyklistů, kteří se stali členy nejlepších profistájí na světě a objeli závody Grand Tour a trénovali s největšími hvězdami světové cyklistiky. Jeden z nich, který trochu překvapivě nedávno ukončil kariéru, je Petr Vakoč, můj dnešní host. Petře, ahoj. Dobrý den. Petře, kdy přesně nastal ten okamžik, kdy jsi poznal, že je potřeba skončit, že prostě už dál na kole závodě nechceš? Hodně jsem o tom začal přemýšlet během Tour de France a pak vlastně v těch následujících týdnech a měsících, tak jsem o tom, o tom přemýšlel a to finální rozhodnutí jsem udělal asi měsíc a půl po Tour de France. Já jsem četla, že si nějakým novinářům říkal, že tvé tělo ti dalo už jasné signály, že je potřeba skončit, trošku polevit. Jestli to není moc osobní, jaké konkrétně ty signály byly? Bylo to hlavně to, že vlastně jsem se nebyl schopný už dostat na, v některých aspektech, na, na ten maximální výkon, jako před tím vlastně zraněním, že tam řekněme třeba výkon ve sprintu nebyl, nebyl tak dobrý a trošku se zhoršoval a zároveň jsem cítil, že je to velká zátěž tak celkově na to moje tělo a, a že neregeneruju třeba tak, tak dobře, jak bych si představoval a o, vlastně ten výkon už, už byl, byl, velmi dobrý, ale, ale nebylo to na, na, to, na to vyhrávat o, závody a právě jsem se rozhodl, že o, se radši vydám vstříc o, zase novým, novým cílům a zaměřím se o, na, na nových výzvy a nechtěl jsem vlastně to přetáhnout do, do nějakého vlastně extrému, kdy vlastně jsem cítil, že už v některých aspektech to, to, tělo opravdu je na hraně, protože celý ten návrat, celý ten sen zase vrátit se na Tour de France, tak byl, tak byl extrémně náročný a, a, opravdu se to vybralo trochu daj na tom tělu a takže jsem si rozhodl, že je na čase vydat se vstříc novým výzvám, který budou i, sportovní zase. A nemůže se stát to, že si pár měsíců odpočineš a najednou zjistíš, že ti kolo strašně chybí, že se chceš vrátit k velkým závodům, že prostě si potřeboval jenom další odpočinek. Určitě se to stát může. O, hodně jsem o tom přemýšlel, jestli to udělat, neudělat, nebylo to nějaký jakoby, jasný rozhodnutí, ale jsem si vědomý toho, že, že se to stát může, ale v tuhle chvíli jsem naprosto přesvědčený o tom, že to bylo to nejlepší rozhodnutí, co jsem mohl udělat. Petře, ty jsi patřil k velkým talentům naší cyklistiky už v kategoriích do 23 let, si sbíral medaile. O čem si tehdy snil a tušil si, jaké kilometry, jaké množství tréninku v odříkání tě v následujících letech čeká? Tak... To od nějakých možná třeba 15, 16 let, co jsem si vyzkoušel silniční cyklistiku, tak jsem snil o tom, že budu závodit v profi pelotonu, že pojedu Tour de France a zrovna v těch 23, tak jsem měl velký cíl, protože mistrovství Evropy se pořádalo v České republice a dva roky předtím tam bylo mistrovství republiky na stejné trati a v tu chvíli jsem si dal cíl, že chci mít na mistrovství Evropy medaily, a to se povedlo, byl to spíš sen než, než cíl. A vlastně to byl jeden, jeden z těch o, nejdůležitějších závodů, o, který hrál roli ve finále, to, že jsem podepsal tu profesionální smlouvu. Dostal jsi se do profistají, jedník z nejlepších na světě. A když jsi závodil v Čechách, tak si byl v Pražské dukle. Jak velký skok z Pražské dukle do těchto týmů to byl? Pro mě to bylo hodně postupný. Vlastně z Dukly jsem nejdřív odešel do Švýcarska, do Světového cyklistického centra, kde byly i super podmínky, super tréninková skupina, hodně mezinárodní. A tam tu jsem se posunul do Francie, zase o stupínek výše do jednoho z nejlepších amatérských týmů ve Francii a zase další rok uh, jsem se posunul do vlastně development týmu od Quickstepu a tam totiž byl jenom krůček uh, k tomu stát se profesionál, takže vlastně od nějakých asi 17, kdy jsem odešel do Švýcarska, tak každý rok jsem udělal menší, uh, menší krok a, a postupně se přibližoval. A v čem byly právě rozdíly v těch jednotlivých týmech? Vždycky jsi šel do lepšího? V čem se pro tebe zlepšilo zázemí, když dám stranou třeba finanční ohodnocení? Tak co se týká těch tréninkových podmínek, v čem jsi si polepšoval? Tam, ani to nebylo o těch tréninkových podmínkách jako, jako ta skupina, že vždycky jsem vlastně v kolektivu a na to jsem měl ohromný štěstí, že ten kolektiv byl vlastně navzájem jsme se s klukama podporovali, nebo byla tam taková zdravá konkurence, že jsme posouvali svoje hranice, svoje výsledky, ale zároveň jsme chtěli vyhrávat jako tým, zlepšovat se jako jednotlivci i, i jako tým a, a byla tam taková zdravá soutěživost a vlastně viděl jsem svoje spolujezce, kteří měli podobné výsledky jako já, nebo podobný výkon vyhrávat závody, tak to mě inspirovalo, abych já taky vyhrával podepsali potom smlouvy do profi týmu, tak když jsem, vlastně když se člověk vidí a je v tom prostředí, že jeho společci vyhrávají, tak věří v to, že to taky může udělat a to pro mě bylo naprosto zásadní vždycky být v té skupině mezi lidma, kteří, kteří jsou na té cestě a stávají se profíkama. Když podepisuješ smlouvu s profitýmem, to by mě vždycky právě velmi zajímalo, jestli v tu chvíli už dostáváš úkoly, co se od tebe bude v následující sezóně čekat a ty se třeba rozhoduješ, jestli podepíšeš, nepodepíšeš. Mám tím na mysli, jestli prostě dostaneš informaci, čeká se od tebe, že budeš pracovat pro někoho a budou samozřejmě v tu chvíli upozaděny tvé vlastní ambice. Pokud se jedná o tu první smlouvu, tak tak si myslím, že pokud člověk není úplně jako extrémní talent a uh, mistr světa a všechno, tak uh, tak vlastně bere nějaký tým, kde když má na výběr, tak, tak který, který, mu je vlastně řekněme sympatický nebo kde vidí ty svoje svůj potenciál pro rozvoj a samozřejmě počítá s tím, že bude v té podpůrné roli, ale zároveň je dobrý, když, když ví, že dostane nějakou svoji šanci, což u mě byla ta situace taková v tom, v tom stepu, kdy to byl jeden z nejlepších týmů na světě a zároveň jsem viděl, že Plno lidí tam dostane šanci, a i když jsme se vlastně bavili o tom, tak o, to bylo nalajnované tak, že budu na většině závodu ty první roky pomáhat, ale zároveň dostanu svoji šanci se předvíst. A přesně tam zase bylo to, to stejné prostředí, kdy člověk vlastně viděl, že ty jeho spolujezdci vyhrávají závody a, a že člověk je vlastně na tom podobně fyzicky jako jako oni a věří v to, že může vyhrávat. Takže, takže v tuhle tu chvíli pak člověk. O, když je v tom prostředí, kde, kde se vyhrává, tak, tak v to věří taky. Petře, ty jsi v roce 2018 zažil opravdu jako šílený moment své cyklistické kariéry, kdy vlastně po kolizi s nákladňákem si skončil s vážnými zraněními v nemocnici. Pokud vím, tak ty si na, ten, na to moc nepamatuješ, ale můžeš trošičku... Jestli ti to není nepříjemné se k tomu okamžiku vrátit, ty jsi byl na tréninku sám nebo se skupinou, nebo jak se celý vlastně tento problém nebo tento složitý okamžik zrodil? Já jsem jel vlastně v malém složení, jenom ve tříčlenné skupince trénovat do Jižní Afriky. Bylo to týmové soustředění, ale takový komorní, a bylo to asi pátý den, směli na trénink a byl krásný den, úžasný prostředí pro trénink, hrozně jsme si to pochvalovali minimální provoz, ale z ničeho nic, tak o, prostě na, na rovném úseku ze zadu přijel kamion, vůbec si nepamatuju, že bych nějak ho slyšel, nebo nebo mi přišlo, že se o, řítí na nás v moc těsný blízkosti a bohužel ten řidič nejspíš o, usnul za volantem a vlastně tak tro, trochu jel ze silnice, protože jsme jeli na, na široký krajnici a vlastně nabral mě o, trefil mě vlastně tím čelem toho toho nákladňáku asi vlastně mě trefil vlastně ze zadu a ještě jednoho mého spolujezce, který jel vedle mě, tak, tak toho trefil možná zrcátkem nebo jako trochu, takže ten naštěstí dopad mu něco líp, ale jo, vlastně z ničeho nic právě přišla takhle, takhle ta rána a měl jsem ohromný štěstí v tom neštěstí, protože jsem měl zlomených šest obratlů, nakonec mě čekali tři operace a Doktoři udělali teda skvělou, skvělou, práci a tu páteř mi si šroubovali, tak, takže skvěle fungovala a zároveň jsem měl štěstí v tom, že nedošlo k poškození míchy a, a že jsem se mohl dál hýbat. Ty jsi celé toto léčení absolvoval v Jižní Africe a staral se o tebe třeba tvůj tým, za který jsi závodil? Nebo jak vlastně toto probíhalo? Protože samozřejmě je to na druhé straně světa a člověk má většinou nejvíc důvěry k svým domácím třeba českým lékařům. Jsem byl v té Africe prvních 14 dní a měl jsem tam jednu operaci. Vlastně přiletěla za mnou rodina, mamka s bráchou hnedka v podstatě Pár hodin po té po hodině tak sedli na letadlo a letěli za mnou a vlastně tým, tým jim pomohl se tam dostat. Vlastně lidi, co z týmu byli na místě, tak, tak, tak mi tam pomáhali, hledali vlastně nejlepší doktory a, a zařídili vlastně, aby se měl přístup k co nejlepší léčbě a potom taky tým vlastně zařídil přesun do zpátky do Prahy kde jsem vlastně podkračoval léčbu tady v Motole na spondylochirurgickém oddělení a já říkám vlastně, že ten africký doktor, tak tomu děčím za záchranu života, že, že funguju a, a doktorům tady, tady v Praze za to, že mi zachránili zdraví a že mě zase vrátili zpátky do, do provozu, protože nebejt, nebejt a, a, dalších dvou operací, co jsem tady podstoupil, tak určitě nebudu moct Dál sportovat a možná ani, ani kvalitně žít. Takže uh, měl, jsem, měl jsem ohromný uh, štěstí i, i na, na ty skvělé doktory a uh, jsem jim moc vděčný za to. A jak vlastně probíhal transport do České republiky, do jeho Africké republiky? To je, tuším, minimálně 8 hodin letu. To vůbec asi není jednoduché v takovémto stavu absolvovat. Já jsem uh, vlastně po té první operaci tak jsem dostal takový plastový krunýř, kde ve kterém jsem se mohl pohybovat mohl jsem buď to, buď to ležet v posteli nebo nebo chodit, takže o, vlastně nějaký převoz vlastně sanitkou na letiště, pak o, přesun v tom krunýři do letadla, letěl jsem normálně standardním letadlem, tak o, jsem vlastně ležel v tom, v tom krunýři letěl business třídou, takže <laughs> moc jsem se tohle neužil, ale aspoň jsem mohl, mohl ležet a, a pak o, jsem letěl do Frankfurtu a z Frankfurtu pak zase speciálním vlastně letadlem na lůžku do Prahy a, a, a zase sanitkou do nemocnice. Takže ten, ten transfer byl byl náročný a, a zabral, já nevím, možná 20 hodin ve finále, ale a naštěstí jsem v bezpečí a bez větších komplikací dorazil jsem. A jak brzo nebo kdy po operacích prvních si vlastně začal myslet na to, že by si se chtěl vrátit na kolo? Jako v tu první chvíli jsem jsem vůbec vlastně ne, si neuvědomoval, jak, jak vážný to zranění je, protože jsem měl za sebou tu první operaci v té Africe a řekli mi, jo, jo můžeš normálně hybat nohama se vším co jsem viděl. Měl jsem nějaký trošku poškození některých nervů, trošku slabší svaly, ale ale zlepšovalo se to a věřil jsem v to, že, že se to zahojí, že bude všechno v pohodě. A potom vlastně až, jo, až následně ke mně docházelo víc a víc zpráv o tom, jak ten stav je vážný a že budou ještě potřeba další operace, a že to vůbec není jistý. Takže to tak nějak naštěstí ty horší zprávy přicházely postupně, ale Nemělo. nikdy jsem vlastně nestratil tu, tu víru v to, že budu zase jezdit. Petře, ty máš za sebou účast na dvou nejznámějších etapových závodech na světě, na Giro a na Tour de France. Já jsem sice milovník Itálie, ale pojďme spíš k tomu Tour de France. Mě vždycky velmi zajímalo, co se děje mimo záběry televizních kamer od konce etapy do startu té další etapy. Můžeš to nějak zkráceně popsat? Tak hnedka po dojezdu... Asi dostaneme, o, pití, o, vlastně dostaneme pití nějakou vodu, protože potřebujeme hydratovat se zpátky, regenerační nápoj, doplnit energii o, do autobusu, rychlá sprcha. Návrat na hotel, ten transfer někdy bývá půl hodiny, někdy třeba dvě hodiny. takže... Musíte no, jenom a... zastavit? Vy máte hotel i v cíli závodu, ale pak přijíždíte na jiné ne, místo? Ne, máme, máme vždycky, o, to záleží, jak daleko je ten start o, nebo jak, o, jak daleko jsou v blízkosti ty hotely. O, někdy to je pár kilometrů, ale někdy to je fakt o, dvě hodiny cesty. O, někdy vlastně ani nejezdíme tím autobusem, aby to bylo rychlejší, ale ale autama, že ve, v autobuse týmovým si dáme jenom sprchu pak jakmile člověk dojede na hotel, tak nějaký jídlo, masáž, na večeři se většinou dostaneme na tý tour tak mezi 8. a 9. hodinou, takže, takže docela pozdě. pozdě. A po večeři člověk má chvíli čas vydechnout a, a jít spát, ale vlastně ten den je úplně nabitý a, Opravdu, od konce té etapy, tak tak člověk akorát dojede na hotel, stihne tu masáž, jídlo a příprava na další den. Co bývá k večeři? Řeší to tým vlastně dopředu nebo si vybíráte každý podle své chuti, co budete večeřet po těžkém závodě, po těžké etapě? Ne, řeší to tým. Máme kuchaře na tyhle ty velké závody, vlastně všechny týmy víceméně vozí vlastního kuchaře mají připravený menu, který je odvislý od toho, co bylo za etapu, co bude následující den za etapu. Taky se to trošku určuje podle, podle typu jezdce, nebo třeba náš tým to hodně i, i řešil vlastně s tím, jaký člověk měl ten den úkoly, jestli vlastně tu etapu jenom tak nějak třeba objel a regeneroval síly, nebo jestli musel tahat na špici, tak i podle toho vlastně všechno tohle se bere v úvahu. Takže nemůžete si skočit do samošky, že máte chuť na nějakou dobrutku, nějakou zmrzku nebo něco takového. Prostě musíte jet podle pravidel, které vám nastavil tým. Je to tak a na tom vůbec není jako prostor nebo, nebo čas někde kde si někam skočit. vlastně jediný, tak před, před, poslední etapou, tak cestou vlastně byla časovka byla před poslední den, tak jsme se vraceli, byl dlouhý transfer do Paříže, tak jsme stavili na benzínce a tam jsem si dal zmrzlinu, ale jo, jinak to bylo čistě podle, jo, podle našeho jídelníčku. Co se děje s kolama? Ty procházejí kompletním servisem nebo se jenom prostě umejou a další den se dáte znova na svůj bicykl? Jo, máme tam několik mechaniků, kteří se starají o to, aby to kolo bylo naprosto v pořádku, takže samozřejmě ho hnedka umejou s kontrolou, jestli je všechno v pohodě. Pokud třeba nám něco nefungovalo tak, jak bychom si představovali, tak jim to hnedka dáme vlastně vědět, aby to bylo na další den zase v pořádku. Občas se pak třeba mění převody nebo mění nějaké vybavení na tom, na tom kole. Máme i, i vlastně dva typy kol, takže podle etapy se někdy i mění celý kolo. O, takže to všechno se vlastně domluví s těma mechanikama a ty pak o, mají taky náročný program ten večer, aby připravili všechny kola na další den. Nějakou ženskou zajímá, kdo vám pere? O, taky vlastně naši, naši mesá, me, maséři nebo, nebo vlastně řidič autobusu máme. V autobusu je o, pračka, takže akorát máme takový pytle vlastně na praní, kam, kam dáme oblečení hnedka po etapě a další den máme připravený, vypraný, vysušený. A ještě jedna otázka k jídlu. Co je v těch taštičkách, které dostáváte během závodu e, pro občerstvení v průběhu etapy? jsou tam vždycky dva bidony a pak nějaký gely a tyčinky, nebo jaký rejžový koláčky, teď on hodně populární. A to se dá jíst tři týdny? To, no, je to náročný a člověk, člověku to fakt už leze ušima potom, ale jo, není jiná možnost. No. Petr Vakoč je mým hostem na radiožurnál Sport a povídáme si nejen o Tour de France. Petře, zůstaňme ještě u tohoto nesmírně těžkého, dlouhého závodu. Co s vámi mohou v průběhu závodu udělat lékaři? Protože přece jenom věci, které jsou povolené, které prostě pomáhají regeneraci, jsou spojeny někdy právě s lékaře. Máte sebou týmového lékaře? Máme, ale vlastně byl to na, na část těch etap, ani jsme vlastně letos neměli lékaře na celou dobu. A ten lékař tam hraje roli, hlavně pokud člověk je třeba nachlazený, což což se samozřejmě stává, pokud má nějaké zranění nebo třeba O, odřeniny, o, jakýkoliv vlastně, vlastně minoritní problém o, se zažíváním, často bývají vlastně problémy, takže aby se to hnedka vlastně podchytilo, hnedka se to řešilo a buď, o, buď to je lékař přímo na místě, anebo vlastně ho kon, můžeme konzultovat a, a vlastně třeba jeden z masérů nebo z fyzioterapeutů pak pak má pro, o, na starosti vlastně o, řešit tyhle ty o, nějaký problémy, aby jsme, aby jsme byli v plném zdraví, a mohli podávat ten maximální výkon. Dost často je vidět závodníky, kteří jsou různě odření a v závodu pokračují. Je to hodně bolestivé s touto vlastně, nebo s tímto strupem nebo následky pádu znova sednout na kolo a pokračovat dál? Je to, je to hodně nepříjemný a, a záleží samozřejmě, jak jako moc to je vážný nebo na jakých, na jakých místech, ale každý pád a každý zranění tak bere hodně energie. Tělo taky musí vydávat energii na to, na to hojení a člověk není tak, tak komfortní třeba na tom kole, pak může, nemusí sedět úplně, úplně dobře na tom kole, trošku se kroutí, takže to pak vede k dalším problémům a, a pak od toho tam zase máme ty fyzioterapeuty, kteří nás vždycky po té etapě dají do pořádku, tak aby jsme, Mohli ten výkon podat. Co se děje od dní volna? Den volna, tak se všichni diví, že od dní volna jezdíme na kole, ale o, aby z toho člověku úplně a aby taky lépe regeneroval. Takže vlastně nějakou hoďku dvě strávíme na kole. O, takže jenom takový lehký projetí. Zároveň většinou bývají nějaké povinnosti mediální letos o, taky vždycky o, od ní volna byly covid testy, takže další jako komplikace a, a ten, ten den jako rychle rychle uteče, ale o, aspoň se to člověk může může trochu užít o, odpoledne je čas na to si trochu zdřímnout a o, pak já ho, třeba často trávím o, vlastně letos o, vždycky rodina přijela se podívat, takže jsem se byl na pár minut aspoň, aspoň projít nebo si s nima sednout na kafe, takže trošku z toho člověk vypadne a přijde, přijde na jiné myšlenky. Ten závod je strašně dlouhý. Nestrácíte se trošku už, už v čase občas, protože dejme tomu, máte za sebou týden, deset dní, ještě mnoho etap před sebou. Jak člověk funguje v hlavě? Jde etapu od etapy? Nebo třeba vyhlížíš už Dvě, tři etapy dopředu, nějakou těžkou horskou prémii? Vlastně po těch úvodních dnech, kdy to vypadá, že to je hrozně dlouhý a že nás toho čeká ještě hrozně moc, tak se člověk dostane do takového vlastně módu, kdy ten čas neskutečně rychle utíká a opravdu člověk se ráno zbudí, dá jeden na etapu a ten, ten den uteče jako nic. A o, pak občas že se člověk těší na nějakou hezkou etapu, kde třeba bych chtěl uspět nebo kde. O, ten tým se, se, se chystá uspět, pak když je unavený, tak, tak vyhlíží ty, ty volné dny a, a třeba odpočítává to, to co ho ještě čeká, ale ten čas ve finále utíká neskutečně rychle a od nějaký, řekněme, třetí, čtvrtý etapy, tak, tak to běží jak... Jako nic, prostě. Máš nějakou etapu, kterou máš vysloveně rád, na kterou si těšíš, nebo kterou si toužil vždycky jet? Jo, letos jsem se hodně těšil na vlastně ty etapy, kde jsme měli šanci uspět jako tým, takže hnedka ten začátek, to bylo hodně, jo, hodně vlastně hezký v té v Bretaní, kde je taky vždycky úžasná atmosféra. Jo, takže ten, ten začátek a ten, ten celý úvodní týden na tom jsem se těšil nejvíc a měli jsme tam skvělý úspěch. Petře, já jsem tady měla hosta Kubu Vadlejcha a ten mi prozradil, že jste společně, vy dva, absolvovali přechod slovenských Tater. Jaké to bylo? Bylo to krásný, ale extrémně náročný. Vlastně bylo to hnedka dva dny po těch posledních závodech a já jsem tak úplně nevěděl, co mě čeká a hnedka první den jsme měli v nohách 45 kilometrů. Vyšli jsme v 6 ráno, došli jsme v 8 večer, takže, takže za úplný tmy a bylo to teda jako, jako skvělý zážitek, ale bylo to hodně náročný a o, ale je to něco, na, na co budeme vzpomínat ještě určitě jo, v následující roky. Kde se zrodilo přátelství vás dvou? To, že jste podnikli takovou tu cestu, není úplně samozřejmost. Nas no, nás o, seznámil fyzioterape fyzioterapeut o, Pavel Brinda, ke kterému oba dlouhodobě chodíme a právě Pavel měl jít s náma taky, ale nakonec bohužel onemocněl on a, a, tak nás v tom nechal, takže uh, jsme šli akorát s Kubou a, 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 s jeho manželkou Luckou a byl to teda hodně, hodně náračnej, ale, ale nádherný výlet. Ty jsi ukončil kariéru a mluvil si o tom, že se chceš věnovat studiu. Konkrétně psychologie, co tě na tomto oboru láká a hm, kde vidíš svoji budoucnost? Mě to vždycky lákalo z hlediska vlastně výkonu, kdy jsem od malička věřil, že o, ta mentální stránka toho vý, o, výkonu je stejně důležitá jako, jako ta fyzická, že člověk potřebuje být připravený s obou stran. A myslím si, že o, se mi hodně dařilo o, tu mentální stránku mít opravdu. O, perfektně vyladěnou a, a že i díky tomu vděčím za ty své úspěchy a nebo za ten, za ten svůj návrat po zranění. A vždycky mě to lákalo vlastně v tom, v tom oboru se vzdělávat a do budoucna třeba se v tom i, i realizovat a předávat vlastně zkušenosti o, v tom, v tom co, co fungovalo mě. Takže rád bych o, o, rád bych se psychologii věnoval a Čím dál tím víc mě zajímá nejen jako sportovní psychologie, ale vůbec, jak, jak, funguje, jak funguje mysl, zajímá mě neurověda a, a i trochu třeba jako spiritualita a, a jakým vlastně způsobem ta lidská mysl a nejenom mysl, ale i duše funguje a, a proto psychologie. Takže by si jednou mohl skončit u psychologie sportu? Určitě, jako dovedu si to představit a už vlastně brzo bych si to rád vyzkoušel. Bavili jsme se o tom, že ti určitě kolo brzo bude chybět. Máš nějaké své oblíbené trasy, ať už v terénu nebo na silnici tady v Čechách, které jezdíš ve chvíli, kdy se prostě chceš jenom hezky projet? Hrozně rád jezdím na, na horském kole zejména vlastně na jihu Prahy, tak tam jsou, tam jsou úžasné cesty hnedka vlastně o, za barákem, kde našich rodičů, kde jsem vyrůstal, takže když, když za nimi jedu na, na náštěvu, tak <laughs> vždycky vyrazím, vyrazím na kolo a tam opravdu člověk může vyrazit na hodinu nebo, nebo na tři, nebo klidně na pět a, a prostě jede furt o, po úžasných cestách v lese a horský kola vlastně to je, ten sport, u kterého jsem začínal, vlastně já jsem se stal silničním cyklistou tak trochu z donucení, protože ten vlastně náš horský tým tak, tak, tak končil a já jsem si říkal, že si vyzkouším silnici a, a, a ve finále jo, mě to hrozně chytlo a, a, a přestoupil jsem na tu silnici a zažil jsem úžasnou kariéru na silnici a právě teď jo, bych se i rád vrátil třeba k těm, těm horským kolům a vyzkoušel si o, závodění v terénu, ať už na horských kolech, tak, tak na grevlu. Takže ty si vlastně během své silniční kariéry na horské kolo neměl čas? Měl jako minimálně, vždycky, vždycky přes zimu, anebo potom v létě na, na, vysokohorských soustředěních, tak, tak jsem se samozřejmě na tom kole vždycky rád projel a, a, a vždycky si našel, ale třeba jednou jenom za měsíc byl prostor, prostor vyrazit a vždycky mě to, mě to ohromně bavilo a nikdy, nikdy nepřestalo, ale stejně tak ta, ta, silnice, no, mám rád tu, o, ty změny a, a, tu rozmanitost. Páteční finish Katky Nojmanové pomalu končí. Moc díky, že jsi byl mým hostem a přeju ti hodně bezpečných kilometrů ujetých pro radost a úspěšné studium. Děkuji.